někdo na páper se dala zrovna. Tak to bys možná si nebyl čeček při česte. No. Zdejme se na to. Zdejme se na to, spajko. Speedrat. Ne, jdi do prda, já jsem spajt tady jeden, vole. Já, tak já. No jako stejně ti padne píča. Vidím ho, nevidím ho. Vidím ho. Bad. To myslel. 18 vajt, tak peče. On zabil další tým. Jde kde? U mě. OK. Jedno. Dát. Bacha druhý. Hra splash. Mavle. Není za to, že jsem to vyfajtil. U mě. Dua. Pičo piston, Virgin! To je takhle zahovené. Máš tady 4 splaše. Pojď se za mnou do další duo, ale. Jež. Aha, dobrý. Ten boxer dát. Boxer, já jsem lehko tak. A kam? Tam je na jezeru. Běží, vala, nějaký uprchlý. Na jezeru. Bunda. Tak, nahy. Oh, vtočil jsem se kolem něho, vala. No, dobrý, jsme tu. Ten náhled, kámo, to dát. Hada. Počkej. Je. To nevidím, vole, kde je? Kurva, tady! Kurva, tady! No. A to je reboot, no. Ne, pičo, zachraň je. Vyfajtě ho jebně, vyfajtě ho. Zaschal jsem jak píč. Kam mám Vítku ze špíču, chápu, že tohle nikdo bude sledovat. Další týpek. Píčo, vedle mě byl týpek, ale jenom reboot kartu, pojď. To je retard. Presto. Song. Sliden. Je tady, vole. Počkej, já se jelou, vole, ani budou dva, jo? Jo. Tak mimo chodeme. Pičo, u mě! Ty za čas zadám. Já jsem flashoval. Jedno. Dead. Můj má jedno, kámo! Co mi dá prostě pistolkou, kámo? Dead, kámo. Máš flafra u mě. To byl madness. Píče, ti zajebal, co mi dá. Kde je kdo, ale?
To jsem měl nasráno v gacích, Valena. Jsem smrt před očima, jsou tam míně někde? Ne, to nemáš míně, nebo co? Mám jedno, vole. Chci víc, že? Je něco v těch bednách? Jo, jak to tak splašá? Se nabídnu, vole. 4 lidi v castlu, vole. Pojď nahoru. Já jsem mi střílí nějaký čurák. Píčo, co to bylo za operaci, vole. Tady dám. Tady. Už jdu. No, já doma nemám to. Já jsem budlej. Je na hit, musíš ho zabít. Já jsem mu. Já jsem mu. Na se propustil. Já nemám nic zabitýho. Kladivo, kladivo. Já nemám nic zabitýho, počkej. Pojď. Já jsem mě dal, ustar na něho. Nemůžu tady, to někdo má. Tak kde jsou, já dám. Říkej, já kladím na hodně tě a piče. To máš, hodně. Máš nějaké healy? Počkej, no. Tak háze, já pak hodím taky, já spotřebuji zabít hovna. To je taková sračka, že mi vybije do hova. A za hova? Zásilka. Už se tady dostaní, kde byla. U mě. Tak, 40 bajt. Čau, Viktora. Ty vole, jako to byl dobrý lovely přes, vole. Vole, jak znamená čistka. Jdu nahoru, vole, někoho vidím. Já mixa loužu. To je zlatý, co? Jo. No, lolečko urfí, já budu zbanda. No. Takový grind. Čo, no, ona by ti chladila, kurva. A teď budou se ještě trochu blížit. Já skočím na high, vole. Máš shieldy, vole. Není tam ještě někdo? Jo. Duo. Tomu dám 75 váhaj. Tomu dám prostě zaky, ale když mám zlatou mrtku, jak můžu dát 75 váhaj bade, ty piče. Zabij ho, dej se popnit do rebe. A přeš, jak to zrobit, ale jsem tady všude v boxe. A nic nabitýho. Váhaj, jsem, že to je stěna, vole. Já jsem gečem teď jen dodělal, co nejsem ničená. Hola. Chicken, gypsy, virgin. Jo, to je dobrý point, vole, tak oba byly všude, vole. Pryč úplně. Tak já tě teda resnu, vole, ještě. Ještě jeden pokus. Co? A oni žijou dva? Persia se jílo. Jsem dostal pedo, takže. Crackline moje.
Para salvar. Dobre, ce l-ai, ce l-ai, ce l-ai. M-a splat ce cam. Lávle! Potál jsem Alka novýho spoluhráče.